Alt! Two! Status red! Fast! Target officer! 2-0! Two! Engage! Soldier! Fast! Left! Fast! Two! Engaging! Halt! Target soldier! 0-5! Two! Engage! Officer! Right! Halt! Left! Halt! Fast! Forward! Right! Forward! Right! Forward! Fast! Right! Fast! Left! Fast! 5! Injured! 4! Injured! Fast! Goku 2! 7-5! Move to 2-8! All! Move to house! 12 o'clock! Jednička ostatním! Nezapomeňte! Nikdo nesmí uniknout živý! Likvidujte je! Konec! Contact! 2! Target soldier! 11 o'clock! Soldier! 50! 3! Engage! Soldier! Soldier is history! Down! 2! Is down! 12 o'clock! Enemy! Soldier! 100! All! Go to 2! 9! 5! Three! Engage! Soldier! 1 o'clock! Officer! 100! I got it! 1 o'clock! Machine gunner! 50! 1 is down! 2D, tady Alfa 3. Město je zajištěno, ale ostatní to nezvládli. Zůstal jsem sám. Můžu se svést? Přepínám. Je mi líto, Alfa 3. Nemůžeme riskovat vrtulník pouze pro jednoho muže. Musíte se domů dostat sám. Hodně štěstí. Konec. Hej, svůj úkol jsem splnil. Hezky sem někoho pošlete a vyzvedněte si mě, slyšíte? Odpovězte!
Move to house, 12 o'clock. Jednička ostatním, nezapomeňte. Nikdo nesmí uniknout živý. Zlikvidujte je, konec. Contact. 3, target soldier. 12 o'clock, soldier, 100. 1 o'clock, unknown, target 200. 12 o'clock, soldier, 100. Three, engage, soldier. Two, engage, soldier. 12 o'clock, enemy, soldier, 100. All, move to bush, 12 o'clock. 1 o'clock, enemy, soldier, 100. 2 o'clock, machine gunner, 100. 1 o'clock, soldier, 50. Two, is down. Alfa 1, dostali jsme je všechny, město zajištěno, padáme odtud, konec!